Tady se prostě děli jakýsi, jestli přijde v kriminálce Miami normálně. Čumím na ty podvaly, co tahají ty Rumuni, ne? A teďko koukám a vidím ty vole M3, pak čumím a říkám, ty vole, tam nějaký dvě auta. Hele, a to jsou ty krámy toho Zeda. To je jako hezký kombo, jako tohle. Přibrzdím. Jako je to pěkný. Čau párci, nový video. Teď jsem to řekl trošku jak metr párna, ale je tu nový video prostě. Nicméně jde o další. Takový, já jsem k tomu přišel jak slepej mhousvím, já vím, že to bude takový jako to, ale přišel jsem k tomu de facto jako slepej mhousvím. Vůbec jsem to jako nějak nevyhledával a prostě se to naskytlo v rámci jako nějakých okolností a řekl jsem si, že by to byl takový super další takový projektík, vím, že už jich jako je docela dost, ale prostě si nakládám, ale to tak prostě přišlo a přišlo mi to fajn jako taková výzva udělat z něčeho něco, jo. Myslím si, že tohle to bude dobrý, je to takový prostě, prostě je to nový auto. Jeden kousíček takhle, krásně, hele, protože na to, co vám ukážu, tak si myslím, že padne celá tady ta lednice, jako abych to vydržel, takže na zdravíčko. Tak, první rok máme za sebou. Samozřejmě ještě jsem chtěl poděkovat všem členům, kteří jsou stále aktivní a jsou na členství jak na Hero Hero, tak tady na YouTube. No, prostě vám to ukážu, nebudu to asi natahovat, prostě jde o další projekt. A je to takový už jako lehce natuněný, takže to lehce odtuníme zase. Dáme tomu takový můj podpis a ukážem si prostě tak nějak, jak se z nějakého auta, který byl lehce zanedbaný, co se týká jako vizuálu, tak se dá udělat třeba hezký auto. Samozřejmě věc názoru, ale ukážem si to. Jo. Takže jde o tohle auto, je to Škoda Octavia 3, lehce natuněná, takže ji, jak už jsem říkal, odtuníme trošku a tak no, takže tohle bude teda takovej novej projektík. Já jsem to opravdu nechal tak, i bývalýmu majiteli jsem říkal, ať to nechá tak, jak to je, jak to užíval to auto, jo. Protože tohle auto, teďko máme skoro červen a to auto bylo mytý snad, on říkal, jednou nebo dvakrát od začátku roku. To prostě nebylo mytý vůbec. A to já vám udělám potom takový walkthrough jako takovej, že tam je plno takových jako artefaktů, jako, že se divím, že v tom jako někdo dokáže jezdit. Jako jo. To prostě mě udivuje. Jako. Jak už i tady jde vidět, tak tam bude potřeba nějaké leštění, jo. Ukážeme si třeba, jak se zbavit nějakých škrábanců, takovýchhle věcí. Je to teda opravdu tady, jo. Prostě tady jsou všechny veškeré artefakty, tak jak to prostě bylo užívané, jak to prostě jezdilo, tak to prostě je. Já jsem to takhle chtěl, jako jo. Aby to tak bylo. Samozřejmě tažák. Hodně důležitá věc. Český sen bez tažáku není český sen, samozřejmě. A tohle je teda novější český sen. Víte, že já jsem měl teda tu jedničkovou ovečku v naftičce.
A já jsem jí opravdu rád. To má teďko teda můj kamarád, zdravím Ondře. Nevím, jestli tady to vůbec někdy uvidí, třeba on jako do aut vůbec není. Ale já jsem to auto měl fakt rád, jo. Fakt se mi s tím jezdilo dobře. No a nějakou dobu jsem jezdil jako v Octavích a ve finále, když se na tě zamyslím, tak jediný dvě oktávky, který jsem neřídil nějakou delší dobu, tak a vůbec jako jsem ji neměl, tak je Škoda Octavia druhý generace před faceliftem a po faceliftu. Ta se mi ani nikdy nějak extra nelíbila. A prostě mám takový potom třeba něco na srovnání, jo. Já mám i, myslím, že jsem natáčel s tamtou nějaký video s tou čtyřvokou, ale nikdy jsem ho nevydal, jako, jo, takže to možná třeba teď k tomu dojde čas, že to mám jako tam roztočený, ale ve finále jsem ho nikdy nevydal, takže to je třeba 2 roky zpátky, jo, když to auto mělo, když to bylo roční auto, myslím, tak jsem to natáčel. Nicméně, tohle teda opravdu bude takový první video, takový seznamovací s tím, že vám ukážu, jak to auto vypadá, jo. Tady normálně někdo vysypal odpadkový koš, jako mi přijde. Tady najdem plno věcí, jo. Takže to mám, já možná otevřu ještě jako celý to otevřu, protože jak to má tmavý okna, tak ono tam jako vidět úplně do toho nejde. Takže ty vole, ještě botu tam mám. No. Hele. Já to celý otevřu. Takže ještě budu muset bývalýmu majiteli dát do krabice nějaký díly, jo, díly teda, věci, jo, který tady má, takže k tomu ještě vrátím, třeba tadyhle ten Toretův kříž, jo, to já jako na to nejsem připraven, abych to tam měl, to vozí většinou bavoráčníci, jo, to vozí většinou bavoráčníci a zrovna jako on bavoráčník není, tak nevím, proč to tam je, no, může, ta je jedna nápověda. Co se tady v tom autě dělo? Tohle není na Boďu. Boďa by se do toho vešel celý, jako. No, jezdil v tom pejsek. Jezdil v tom pejsek. Asi nikdy nebylo už vytažený, jako. A tady třeba. No já to budu muset, já to, takhle. Na to si posvítíme. Já nevím, jestli to jsou sliny toho psa, nebo? Jak to jako? Tady je vybydlená, normálně, protože to je fakt velký pes, jo. Tak tady normálně ta stropnice, tady normálně, jo. Takže to je hustý, jako. Nevím, co bude dělat Boďa, až si tam leze. Je to normálně vybydlený, prostě, jo. Že ten pes něco vážil. Není to úplně malý pes, jo. Takže takhle. Má to teda Tomáše, což není úplně můj styl, takže ty já dám pryč. Jo. Takže ty když tak asi prodám mezi tím, než vy tohle to uvidí, tak možná už budou prodaný teda. Takže to z toho sundám dneska, protože to úplně jako nemusím. Tomáše. No a tady se prostě děli jakýsi, jestli přijdu v kriminálce Miami normálně. Jo, tady se prostě děli nějaký jakýsi věci. Já nevím, tady je kus lesa. To je hustý. No. Takže to je zadek. To je zadek. No. A tady je předek. Já jsem opravdu teda prosil, jako ať to zůstane takhle, jak to bylo užívané, jo, to auto. Aby se to neluxovalo, aby nic prostě, jo. To já si, jako proto mě to zaujalo, že by to byl zajímavý projekt na YouTube, jo. Jak se z takovýhleho auta dá udělat jako schopný auto. Protože ještě další zajímavá věc na tom autě je na tachometru, jo. Já vám to ukážu, a i tady, jo. Hele. Jo. Takže, tohle, já nevím, co to je. Jo. Takže tak. No a ta zajímavá věc je tady. Jo.
Je to Octavia 3 DSG. Proběhlo to nějakým servisem, jako není úplně holá ta Fabie oktávka. Takže to je taky velký plus za mě. Jako motoricky se nezdá být špatná teda za mě. Opravdu on na tom udělal teda, protože se s majitelem jako znám, tak na tom udělal jako plno věcí, co říkal. A to auto předtím jezdilo jako dálnici. Hodně dálnici, byl to nějaký služebák nebo cosi jako. I z toho důvodu to má takovýhle kilometry, mělo to osekaný celý předek, proto tam je předek i takový, jaký tam teďko je. Prostě to auto se užívalo, jo. Takže to máme tady, je to teda, ještě motorizaci jsem jako takovou neřekl vlastně. Takže je to 1.6 TDI, to jsem nikdy neměl, to jsem nikdy neřídil, nikdy jsem to neměl, tak uvidíme. Zase prostě český sen na spotřebu, jo, si myslím, že to bude. To DSGčko, to tam je dávaný nový údajně, respektive DSGčko, který mělo na to 30 tisíc, takže jsem na to docela zvědavý, řadí to hezky jako. Má to vyhřejvaný židle. Pak jsem tady, jako, jak už jsem zvyklý na ty novodobý auta, jo, tak jsem tady hledal, říkám, to je nějaký rozbitý, tady nejde prostě ty čísla, jo, tady. No a pak jsem zjistil, že to má sporáky. Jo, to má jenom sporák. Tady. To má panzány. No, takže takhle. Tohle rádio nehraje to špatně, dokonce, já nevím, jestli to vyjede. S tímto autem se mi navrátilo CDčko, který jsem dostal od Izomandiase. Ne přímo od Izomandiase, ale když jsem byl v Pardubicích, tak od JS-e. Takže to mám tady, takže to měl hodně dlouhou dobu zapůjčené a bylo to v tomto vozu. A konečně se mi to asi po roce vrátilo, takže mám konečně CDčko, které mi patří. Někde od toho mám i obal, to ještě možná najdu. No a jo, takže takhle. Hezký. No, tady. Ale tady ten Toretův kříž, to je krásný. Ty vole, mě to doma spálilo. Ale hodného nikdy nepálí. Takže, já si myslím, že to bude zajímavý projektík. Zvenku opravdu to je teda zlískaný. Zlískaný to je i zevnitř, tohleto jako, to je úlet. Kláně mi dejte vědět, co si myslíte, že s tím udělám. Jestli to bude zase leštěnka nebo něco takového. Dokonce na tom jsou i už pružiny, tak já nevím, jestli nějaký stavítko třeba by se na to dali. Ne? Já nevím, no. Ještě, jako ono ve finále celý, jo. Tohleto jsem i bral kvůli tomu, že Anet vlastně nemá, nebo bude se prodávat její Golf a neměla by čím jezdit, takže jsem to zamýšlel tak, že i by používala tohleto auto jako mezi tím, než by se něco sehnalo, že jsme koukali na nějaký jináčí auta, takže než se prodá Golf, nebo až se prodá Golf, tak aby měla čím jezdit, tak by jezdila tímhle s tím. Protože já jako nutně úplně další auto nepotřebuju, ale prostě to tak jako vyplynulo z té situace a je to tu. Takže tak no, tady ještě se koukám, jo, tady. Plno drobásků. Hezký, tak tomu navrátíme všechno. A co jste za bombony? Ježiš. Ty Direct Energy. Já úplně nevím, snad to tady není třeba 2 roky jako. Energia na každý den. Dobrý. No, tak hele. Já teda, co udělám první, tak to obmeju ze jako zvenku. Aby jsme viděli, jaký tam jsou šrámy, protože bych to chtěl jako, chtěl bych to načančat, chtěl bych to jako sleštit asi. Asi to sleštím, protože ta černá, to je další věc, to auto bylo prostě černý, jo, takže to mi prostě hrálo do karet, jo. Prostě černý auto další. Vždycky jsem chtěl černý auta, teď se mi to sem sype normálně, všechny auta mám tmavý, je to skvělý. Prostě vždycky jsem to tak chtěl, kdyby to bylo červený, tak o to ani nezavadím. I kdyby to bylo, já nevím, za 50 tisíc, tak o to nezavadím, prostě červený auto já třeba mít nemůžu. Takže. Ty kráso. Ty kráso, tady jsem doma. Co to je? Tak hochu.
Teď nevím, jestli on nejel v nějakém biznisu, jako. Jakože, jestli nedělal na autůčku. Samozřejmě. Na kolince. Tady má dva telefony, to fakt nevím. Ono to nejde zavřít třeba. No, takže tomu vrátíme. Ukážem si, jak se z takovýhleho auta dá udělat třeba hezký auto. Proběhla lehká debordelizace, umyl jsem to. A tak nějak jako konečně vím, kde co je a není. Nicméně bývalý majitel mi říkal, že to bylo leštěné, že neby na tom měl být nějaký vosk a tak. Vosk na tom vůbec není už. Nevím, co tam bylo zač nebo tohle, vůbec nic na tom není. Nicméně auto opravdu bylo leštěné, to jde na tom vidět, prostě na té černé, že to má takovou hloubku. Ale prostě už tady jde vidět, že je to zeškrábaný. Ale leštěný to bylo. Další věc je ta, že teda sundal jsem ty ofuky, dával jsem si to na Discoveryho, tam mi to dává smysl, tady mi to vůbec smysl nedává, takže kdo by je třeba chtěl, tak je podaruju, když si pro to přijedete nebo něco, posílat to nebudu, tak vám to klidně dám. Kdo by to tam chtěl, kdo si dává cíčko nebo jo, podobně, nebo kdo v tom spí třeba, tak klidně vám to podaruju, ať to nemusíte kupovat. To vám klidně dám. Další věc, sloupky, jo. Ty by měly být černý lesklý. Ty už jsou matný tady, jo. Takže to si myslím, že bude fajn věc na to, buď je dáme do černého PPFka, jo, nebo do normálního PPFka, nevím ještě, já jsem chtěl vyzkoušet to černý PPFko dát a myslím si, že tohle by nebylo vůbec špatný. Takže bychom dali černý PPFko nebo normální s tím, že by se to sleštilo. Jsem hrozně rád, že to auto nemá ty chromy. Nikde, že to má takhle ty basic prostě lišty, že to nemá chromy, že to nemusím zadělávat. Takže to je velká paráda za mě. A tady opravdu jde vidět na tom, že to auto bylo fakt leštěný, já nevím, jestli to zaostří. Ale prostě jde to vidět, že to bylo leštěný. Tady je takový menší unfal, tady na těch dveřích. Já jsem to teda ještě neměřil, jo, ale tady dlens prostě jsou nějak chycený dveře, že to bylo jako nějaký prohlí, takže tady si myslím, že je nějaká kytovačka nebo něco. Jo, protože tady se loupe lák, tady je to i špatně jako opravený, tady se to nomé láme. Takže tady něco kdysi bylo, ale to mi asi nevadí, jsou i zlomený trošku dveře. Tady bychom si mohli dát nějakou garážnickou sprejovačku, já si myslím, že tady by to šlo do přefuku takhle krásně udělat. Že bychom to vzali, ty dveře prostě řešit nebudu, na to kašlu, ale tohle aby to tady nekorodovalo, nebo tak, tady je to osekaný už, takže to bych asi udělal určitě. No, další věc, vyčistil jsem tady nádrž, protože to bylo úplně zanesený, tak to jsem vyčistil, aby to odtejkalo, když ukápne, že jo. No a odstranil jsem tady nějaký nápisy, tohle, co tady bylo potom, až by se to leštilo, jak bych dal dopryč určitě ty nápisy vzadu, jako takový. Nejsem si jistý těma světlama, to taky dám pryč, to potom sloupnu celý ty folie. Ty černý odrazky nevím úplně, to bych taky asi dal pryč a dal bych jenom lehce černý. Stěrač pryč půjde, to je jasný, poznačky tady máme samozřejmě, už záslepku mám tady, poznačníky mám taky tady, takže paráda. To tam hnedka nahodím potom. Má to i parkovací systém, to jsem normálně nevěděl, takže ten funguje, normálně to jede, nějak jsem to bral automaticky, nevím. No a ještě jsem to ani nevysával, jenom jsem vyklidil z toho ten bordel. Už tady ladím, jo. Já tady mám teda, já jsem dovéz tady INDTčka ve 20, ale myslím si, že 20 jsou na to dost. Jsem původně chtěl dát tady od paní z Golfa na teď, aspoň jsem to jenom tak jako přiložil, zimáky, co tam má. No ale pohrávám si s tou myšlenkou, že bych teda tam dal ty INDTčka, ale 20 jsou fakt moc, já si myslím, že to nebude, seženu na to gumy, tak či tak, asi ono se to stejně líp prodává prostě s gumama tady v Česku, že lidi to nechtějí, prostě že si myslí, že 20 jsou drahý. 20 už jako od 19 tolik nestojí, takže bych na to koupil nějaký gumy a obul bych to. Když mám tu možnost teďko to obouvat a vyvážit si to, tak je to pro mě jako daleko jednodušší takhle, takže seženu jenom gumy a vyzkouším to asi. Protože to je ET45 a je to 8,5, takže to je přímo na to, je to na platformu Golfa, oktávky právě a podobně. Takže to bych asi vyzkoušel,
A doladil bych tomu nějak asi barvičky nějaký, jo, takovýhle věci. Takže to bychom viděli. Možná třeba by mi šlapis mohl udělat central lock ještě do tohohle, to by taky šlo, jako. Myslím, že by se to krásně opřelo, takže to by taky nemuselo být špatný, ale asi bych musel sehnat podvozek. A už to zase začíná, už je to tady. Už je to tady, už mi to tam zase šrotuje v té hlavě. Já tady furt jdu takový ty jo, takový možnosti, které tady jsou prostě, ale myslím si, že na těch Tomáších, teďko na kterých to je, tak to je takovej Tesco Starter Pack, prostě český tuning, možná ještě líp Car Wars Starter Pack, jo, to si myslím, že s tímhle, kdybych jel jako na, bez toho rotiformu takhle, to si odmyslíme, na těch Tomáších nádherných, kdybych jel jako na Car Wars, myslím si, že bych tam neudělal žádnou ostudu, jo. To si myslím, že na tadyhle city by to bylo úplně jako ideální auto. Ta 1.6 DSG na ten sprint prostě super, jako. Nikdy tam nepojedu, ale teďko teda mám takovej Car Wars setup, jo, normálně. Takže já bych to chtěl pozvednout jako o level vejš. A dal bych tam teda asi tamhle to. Jestli je možný, že třeba zase mě něco chytí, jo, a zase přivezu ještě něco, protože já mám vlastně ještě jedny kola. Ty mi dělá flash ještě, protože tady ty dělá taky flash. A ještě tam mám rad 48 kola. Jo, to jsou zase 19, takže to by bylo lepší. Já si myslím, že ty 20 jsou prostě na to nějaký normální fungování. Jak jsem říkal, bude s tím asi jezdit i sem tam paní, tak jako úplně, jo, zase musím volit to, že to třeba nedej bože náhodou by se třeba mohlo někde něco stát, že by se to odřelo třeba, jo. Se může stát prostě. No, takže s těma rotiformama by to bylo takovej zase starter pack tamhle do Drážďank IKEA třeba si myslím, že tam by se za to člověk zase nemusel úplně stydět. To si myslím, že by bylo pěkný a tak no. Ten předek, to jsem si myslel, že bych dal dopryč ty mračítka, já jsem nikdy neměl mračítka, nikdy se mi to nelíbilo. Nicméně tady musím jako teda říct, že ten předek jako takovej se mu normálně poved a ty mračítka mi tam vůbec nevadí, to tam normálně nechám. I ten předek s těma plastvema, takovýma RSovejma, nebo co to je, tak to tam nechám. A tadyhle ten custom nárazník s těma plotvema tady dole, to taky si dělal, takže to tam nechám, to se mi jako líbí, to je jako povedený. No a teďko vymyslím teda, co s těma kolama, to ještě se rozhodne, prostě jo, to nechávám zase tak jako volně. Zatím každopádně Tomáše jedou pryč, protože na Car Wars nechci jezdit a prostě není to můj styl takovej, jo. Tak vlastně takovou radost, já jsem mám normálně radost toho auta, prostě jsou přesně tunerský takový ty. Se ve mně zbudilo to tunerství úplně zase. Jo, to je prostě, jo, tady by se, ježiš, teď, ty vole, teď mě něco napadlo, to jsem, já fakt nevím, že bych to udělal červený, já fakt nevím, ty. Nevím, no, tyhle tunerský. Na tomhle tom se třeba člověk jako tolik nevyblbne, že jo, protože to jako je seriózní, jako takový, jo, chce to mít člověk hezký, jo. A tohle taky chci mít hezký, ale prostě tady na tom se můžu vyblbnout. Prostě je mi to jako víceméně šumák, jako, takže na tom se můžu jako vyblbnout a tak. A když bych chtěl, ty vole, třeba na to se, když oni už taky stojí, Dodge Hamzo na to hodit, jako jenom tak z prdele třeba. Taky nebyl špatný, no. Hup, hup, hup. To je taky 20. Je. Ježiši. Ne. On je to podobný styl. Se mi líbí víc to stříbrný, takže je to vyřešený. No. Klasický parci, zapomněl jsem dotočit konec videa o tadyhle nádherný oktávěčce, ovečce, jo. Pro na to makačka, já už jsem to teda udělal, jo, všechno, ale myslím si, že se máte na co těšit, že to bude zajímavý, bude vás to bavit. A ještě jsem teda chtěl říct takhle, když už to je takový aktuální, takže já jsem teďko přetáčel plno videí, takže
jde i na tom asi znát, jakože časově to je různý, ty videa, teďko co jsem vydával s Land Roverem, tak se mi tady ještě kouří od pusy, takže to je, když byla ještě zima, teďko už máme tady 35 vedra, jo, takže ono to je takový jináčí. Nicméně snažil jsem se teďko si předtočit plno videí s těma různýma autama. Bylo to časově náročné, takže teďko jako nebylo video, protože jsem to nestíhal sestříhat, ale chtěl jsem to udělat tak, prostě někoho baví třeba lupínek, někoho bude bavit oktávka, někoho baví Discovery a někoho zase nebaví, to samý někoho baví Poršák, někoho nebaví, jo, a tak to prostě je, takže jsem to chtěl jako tak nějak, jako že bych to střídal, sem tam bych to proložil nějakým cestovním videem, nějaký prostě party na tripu nebo něco takového, což mě přivádí ještě k tomu, že tady tu sérii s oktávkou bych chtěl nazvat jako Pimp My Ride a bude to takový sprejerství, takový garážnictví, jak to máme všichni rádi. Jo, další věc, třeba mám tady natočenou recenzi tady na Big Blue. Myslím si, že kdo cestuje nebo dělá i jako takhle v garáži, tak tohle je jako super věc. Nebo jezdí třeba na chatu někam, jo, a takhle. Přece jenom už jsme starší, tak máme úplně jiný jako ty takovýhle věci. Rádi, už si užijeme i tady na tom, no, takže to tady pro vás mám jako recenzi natočenou, takovou unboxing, jo, a ukázání, co to všechno umí. Takže opravdu jsem to chtěl tak nějak jako udělat, aby si každý přišel na svý, protože jste mi hodně psali, mě nebaví tohle, zase další mě to baví a prostě mě nebaví zase tohleto. Takže jsem to chtěl tak nějak nakombinovat, že aspoň, aby každý týden si v měsíci přišel na svý, aspoň jako jo, takhle, aby to bylo. Jo, ale zase zároveň to bude prostě tak, jestli vás nebude bavit nic, tak máte smůlu, protože celý ten kanál je založený na tom, že mě baví od všeho něco a tak to natáčím prostě, jo. Takže tím, že mám více do těch aut na různý jako užití, tak prostě konečně teďko to jsou takové moje hračky, jo. Že já si můžu vzít jedno auto na to a můžu jako když mě přestanou bavit složený auta, tak nemusím je hnědým, vemu si prostě diskárnu, jo, a můžu to takhle kombinovat. O to víc mě to prostě baví, jo, že to není furt jedno a to samý. Takže i kvůli tomuhle tomu jsem rád, že jsem si to takhle jako vytřídil, vyselektoval celý a opravdu, když mám chuť dělat na sníženém autě, mít to hezký a tohle, tak můžu. A to samý, když chci prostě něco jako aby to vydrželo, jo, třeba aby to něco vyjelo a tak můžu dělat na diskárny a podobně. Takže tohleto, to jsem chtěl říct a no, to je asi všechno. Já doufám, že vás tady to bude bavit, tady ta série Pimp My Ride 2.0 asi uděláme a bude to teda ovečce, no, tohleto. Myslím, že opravdu, že budete nadšený, že to auto už prokouklo jako dost. A je to zase hezký auto, ale to nebudu předbíhat. A no, hele, mějte se hezky, vidíme se opět v neděli. Mějte se hezky, čus.